všechny pipky a pipiňáky u novýho videa. Hele, dneska vás čeká pohodičkové, líčící, kecací video. Evidentně, jak se známe, bude určitě dlouhé, takže si udělejte pohodičku, nějaký pitíčko, bublinka se mi tady nebude angažovat do videa, že jo? Takže bude klid. Akorát teda dneska se s váma nelíčím. Původní plán byl ten, že udělám jako líčící ask a že bych zkusila nějaký třeba jako extravagantnější líčení a že bych třeba vám řekla nějaký tutoriál nebo něco, zkusila třeba podle toho, blablabla. Ale nakonec změna plánu, protože dneska jedeme ještě do obchodu a vzhledem k tomu, že nevím, jak by ten výsledek dopadl, tak se nalíčím běžně, jak se líčím normálně a příště zas máme aspoň příležitost na další video kecací, tak příště bychom si dali kecací líčící video, další nějaký zas třeba jiný nebo pipi. Pindy, cokoliv budete chtít. Bublinka, teď si nehrajeme. Vždycky, když točím video, tak si strašně potřebuje nutně hrát. Tak, to jsem chtěla říct. Otázky jsem si stihla vymazat a znova vám je nahrát, abyste mi je pokládali, takže otázky máme. A já si myslím, že není čas ztrácet čas, že můžeme jít na to. Ještě malá technická, kterou jsem vám chtěla říct. Prosím vás, teďka o víkendu, protože už do víkendu nestihneme další video, tohle je poslední video do tohoto víkendu. Tak jenom bych vás chtěla upozornit, že bude pečící stream na tomto kanále, takže nevím ještě, jestli to bude pátek, sobota, neděle. Předpokládám tak jakoby spíš asi ta neděle, že bychom si tady dali takové jako adventní třeba pečeníčko, ale nechci to jakoby slibovat, ještě to nemám rozhodnutý. Dám právě, že anketu na Instagram, takže si tam dejte určitě odběr, ať se můžete zapojit. Pipinění.cz, Instagram, a dám anketu, na který den si to dáme a uděláme si pečení, něco si upečeme, dáme si pohodičku s vínem, jako každý rok, je to tradice, kterou bych nevynechala, je to prdel, že vlastně každý rok peču někde jinde. Začali jsme, myslím, karavanem, ne? Jsme karavanem začali, pak jsem pekla vlastně v Česku. No, já nevím, no, ale prostě už je to fakt tradice, takže letos teda Kanáry. Takže se můžete na to těšit a já už se těším tyž, takže tak. A to je teda asi všechno, co jsem teda chtěla říct, takže můžeme jít na to. Hele, v těch dotazech jsem měla nějaký ještě i dotazy, co se týká třeba líčení, tak já si myslím, že to zkusím jako nějak okomentovat. Hlavně si prosím vás, zrovna ze mě neberte příklad, protože já jsem amatér, já se líčím pro vlastní potřeby, nejsem jakoby taková, že bych zvládla nějaký brutální jako masakry a tak. Já prostě ani nemám jakoby chuť si sednout a zkoušet jako různý prostě úlety a tak. I když mě to fascinuje, rád na to koukám, prostě úplně to skvělý, ale nemám na to úplně jako buňky, jo, takže jsem běžný spotřebitel, takže ze mě a mýho líčení si neberte absolutně jako nějaký příklad. Ale chodí mi dotazy prostě, co na obočí používám, jak si dělám obočí, to uvidíte. Pak tam byl dotaz, jaký mít třeba jakoby základ v tom líčení, což je prostě těžká otázka, protože záleží na tom, jakoby, co jste a kdo jste. Hele, někdo má třeba doma jenom řasenku, rozumíš, a vystačí si. Někdo má doma celý arzenál a nevystačí si, jo, takže záleží na tobě prostě, co nějak jakoby vyžaduješ a tak, ale myslím si, že nějaký takový základ je asi něco prostě na pleť, aspoň něco jakoby nějak to prostě zafixovat, nebo minimálně vždycky skincare, tu si uděláme, že ano. Něco prostě, ať tam je, pak nějaký třeba bronzer, tvářenka, rozjasňováč, něco prostě na oči, linky, řasenka na obočí, prostě takový jako základ a jsme asi na 15 produktech, no, klasika. Co ty hvězdo, ona si mě tady furt chodí to, že běž se taky malovat, snad má čumínek napudrujeme, ukáž. No, ne, tak vidíš to. No, co se týká kanáru, tak já se líčím, nebo spíš teda nelíčím, úplně jako jednoduše, jo? Chodím tady, to je pizdica dětské, já se z ní poseru. Chodím spíš nenalíčená, ale hej, bublino, chodím spíš nenalíčená. A když už, tak je prostě klasika, jenom že si dám obočí, bronzer, linky si dám, bronzer, linky, nějaká tvářenka a tím to hasne. A vyšší level teda, že si namaluju oči a to si namalujeme dneska. Takže, hele, začneme, ještě jsme si mohli nějakou tu otázku, že jenom vám řeknu, že začnu tady tímhle s tím, co jste mi doporučili vy, děvčata, na Instagramu.
Cicapír, nevím, jak si to čte, Dr. Yard Plus, a je to vlastně takový sjednocující krém. Já jsem právě zhánila něco, co jako by mi sjednotí pleť, jako místo make-upu, že prostě make-up, já jsem po make-upu nesahla už hrozně dlouhou dobu a chtěla jsem prostě něco, co mi trošku jako by jenom zacelí, prostě sjednotí tu pleť, ty červený prostě, frňák červený, že, nějaký takový ty pigmentový skvrny a to, tak jsem jenom chtěla něco, co mi to zacelí a tohle to je úplně, to je geniální věc. Tady to malý balení stojí kolem 320 korun, nebo tak nějak 350, a velký stojí litr, ale mám to už, tyjo, od Česka, nevím, kde jsem si to kupovala, mám to plnej díl a furt tam mám jako hodně, jo, takže není toho potřeba moc a docela to vydrží, takže jako říkám, mám argumenty, co pak máte říkat těm manželům, až si to budete kupovat, že to je drahý, jo, abyste jako věděli. Tak, přiblížila jsem vám mě, tak, a jdem na otázku. Mám tady, co mít doma jako základ líčení, to jsem říkala, záleží prostě od toho, jak moc se chceš zmalovat, jo, ale myslím si, že prostě něco na pleť, tvářenka, bronzer, rozhodně si zvýraznit obočí, řasenka, tím to možná pro tebe hasne něco na pusu, ale pokud to nechceš hrotit, tak to jsou asi věci, které ti budou stačit. Pokud to hrotit chceš, tak se nekoukej na tohle video. No, k čemu je bronzer a kam se správně dává, to uvidíš. Prosím, nanášení glitrových stínů, nějaké typy, jak na ně, aby lépe drželi. Hele, já glitrový stíny jako nepoužívám a když jsem si to dávala na nějaký, jakože, na nějaký stream, když jsme streamovali něco, co jsme, jak jsem byla za tu Jasmínu, nebo něco, nějaký narozeninový stream, kde jsem se jako zmalovávala, tak jsem si ty glitrový stíny dávala a byly úplně všude, takže typ rozhodně nemám, protože to nenosím. A jinak, když už teda jsem to zkoušela, tak to bylo úplně stejné, dopadlo to úplně stejně, taky jsem to měla všude úplně na hovno. Opadaný pod očima, strašný. Mě zajímá, jakou kosmetiku bys si přála vyzkoušet a jakou bys si v životě na obličej nedala. Jakou bych si v životě na obličej nedala, hele, já si myslím, že to je takový jako... Malo mi donese zrcátko, ať nemusím tady koukat do kamery, ale hele, já si myslím, že tohle to tak, jako by je taková otázka, která se tak jako dost vyvíjí v průběhu toho života a myslím si, že i v průběhu věku, že já bych si třeba teďka na obličej nedala to, co jsem používala dřív, jo, takže rozhodně mezi to třeba patří Avon, různý ty Mary Kay, takovej jak se tomu říká, multilevel marketing, nebo jak se tomu říká, ne multilevel, prostě taková ta... Klasika, že? Tady tyhle ty prostě kosmetiky bych na sebe určitě jako nedala. A i třeba jakoby, co narazím na netu a třeba jenom tak zběžně mrknu na složení, tak si říkám, ty vole, ale pak třeba z toho se podívám třeba k sobě, mám tam něco, co miluju, třeba Bum Bum Cream od Sol de Janeiro, a když se podíváte na to složení, tak to je taky katastrofa, takže vlastně ve finále je úplně jedno, jestli si na sebe plácneš Avon nebo něco takovýho, jo, takže je to takový dost subjektivní, ale tak asi tady tyhle ty věci. A kosmetiku, kterou bych chtěla vyzkoušet, tak to jsou jako fakt dražší kousky, no. Strašně moc mě láká Pestle and Mortar, nebo tak nějak se to jmenuje, že já jsem od nich měla jednou hyaluronový sérum a to bylo jako super. Láká mě toho vyzkoušet víc, ale prostě jako, že, dost hrachy. Co bych ještě chtěla vyzkoušet? Chtěla bych vyzkoušet nějaký další produkty od Emmy Hardy, kterou prostě to víte, že to je moje láska, ta mě uchvátila a ta mě furt drží, jo, takže to bych chtěla, vidíte aspoň, jak se to hezky sjednotilo, ta pleť, jo, vidíte to, a se tak jako jemně leskne, fakt jako pétaj, to je strašně super věc. Takže nějaký další produkty od Emmy Hardy, určitě bych chtěla vyzkoušet jako všechno od Havlíka, který mě taky uchvátil, takže od Havlíka. A vyloženě nějaká kosmetická značka, ještě Lobey bych chtěla vyzkoušet, ty jsou taky, to je myslím taky česká, co bych ještě chtěla vyzkoušet, je to hodně, co si budem jako, furt bych na sebe něco plácala, to víte, že jo. A to jsou takový asi jako nejvíc to Lobey asi, Pestle a nějaký další věci asi od té Emičky a Havlík, to jsou takový asi nejvíc, co mě jako by ještě lákají vyzkoušet.
Zajímalo by mě, jakou masku na obličení raději používáš. Hele, já to mám tak, že vždycky jakoby nějaká, co se mi dostane do ruky. Teďka tam mám ještě od Emmy Hardy nějaká maska a to je naprosto skvělá. Takže vždycky to dopoužívám a pak si zase dostanu k něčemu a to mi taky přijde úplně úžasně. Jakoby nemám vyloženě masku, u které bych řekla, ježiš, tady to je úplně jako, nechci už nic jinýho, jo. Takže u těch masek třeba jakoby mi to přijde fajn, že to je takové, jako, že bych jako zkoušela spíš to různorodý, že asi se nedržím vyloženě jedné masky, no, ale tak teďka si ani nespomenu, která třeba byla úplně super. To je takový vždycky úplně jako rychlo na mě. Nevím, no, která, ta Emma je super, ranní maska, ale já to ani nepoužívám, nebo nekoby neříkám to, jako, že to je maska od Havlíka, ty 3-minutové ranní masky, teďka jsem zkoušela tu, teďka jsem měla v kalendáři, Královská snídaně, úplně naprosto úžasná premiéra, zkouška a úplně super. Stejně jak ta ranní maska, tu taky miluju. Takže ten Havlík má skvělý ty masky, toho bych se vůbec nebála. Takže jako jo, takhle no. Dneska ten kalendář od toho Havlíka, její danánky, to byl dárek jak svíňa, z toho super nadšená. No, jedeme dál. Další otázka. Jste v kontaktu s někým z Ameriky, třeba Barča s Tomem, Doug a td. Hele, ještě než odpovím, tak jenom vám řeknu, že si jdu dát teďka na sebe transparentní pudr, abych se tak právě neleskla. A tohle je za mě úplně doporučení jak svíňa. On je teda už strašně odrbaný, je hrozný. Já jsem to koupila kdysi v Americe za úplně za pár šušňů, úplně jako za nic, jo. Je to transparentní pudr od Too Faced. Já nevím, jestli to bude vidět, ale děcka, ten je tak skvělý, dívejte, já už ho mám jako úplně vybraný, ale ten je úplně naprosto skvělý, on se krásně přizpůsobí té pleti, fakt úplně jako hezky to taky tu pleť sjednotí a prostě nenechává takový ty, jak kdyby trošku ty bílý fleky, jakože úplně fakt je skvělý, za mě jeden z nejlepších transparentních pudrů, co jsem měla, fakt jako boží. A pak ještě je skvělý ten Airspoon, to je taková klasika, americká, víte, že tady je taky skvělý a to je nespotřebovatelný balení, jo, takže toho mám furt a to asi nespotřebuju. Takže Too Faced, tady je Too Faced Prime Skin Smoothing Pressed Powder. No, nevím, jestli se to ještě dělá nebo nedělá, je to trošku takový jako old school, ale úplně ho zbožňuju, takže já to tak na sebe jenom jako naťupu a jenom bych se neleskla. Hele, jsme v kontaktu s Barčou, si píšem celkem často, teď jsme si zrovna psali Vánoce a to, takže s Barunkou jsme v kontaktu celkem dost. S Dagem jsme si nepsali jako hodně dlouho. A s kým tak jsme v kontaktu ještě z Ameriky? Občas s Marťou. Občas se taky objevili ve videu párkrát, takový tam jeden Čech, co žije v Americe, tak ještě třeba s ním. A jinak tak mě asi takže jako... Takže smazali Facebook, tak jsme s Katy a s Joelem... Jo, ještě Katy, oni smazali Facebook? Mě smazali. Jo, víš, že si můžu přijat znova. A Katy a Joel, no, ale to jako spíš Balu, oni vždycky řešili vždycky tu situaci v té Americe a tak. Tak Katy s Joelem, to jsou vlastně lidi, u kterých jsme bydleli, než jsme odjížděli z Ameriky. Bublino, neníč mi tady furt všecko, nech toho. Takže s něma ještě, no. Ale nejvíc asi jako s tou Barčou a s Tomikem, no. Bude další kniha, hele, to už jsem taky říkala. Další kniha, ta se peče. Chtěla jsem to stihnout jakože na Vánoce, ale asi by to bylo hodně uvařená, rychlá akce, což nechci, takže jsem si na to dala čas. Tak je takovou jako trošku ten Riffle lifestyle, jo. Taková to maňána, že jestli někdy bude, to uvidíme, jo, ale takovej nějaký jakoby deadline, nebo ne deadline, prostě chtěla bych tak jako na jaře možná, abych to tak nějak stíhla. Když to nebude na jaře, tak to bude v létě, když to nebude v létě, tak to bude na podzim, když to nebude na podzim, tak snad na příští Vánoce. Jo, takže to, ale už se to peče a bude to na pipinění, bude to pro holky z naší školky. Tak, další otázka. Budou vložky na Tenerife? Než se k tomu dostanu, tak jenom jedeme další krok, jo? Hele, bronzer, slečna to se ptala. Mám teda teďka úplně skvělej, takovej můj úplně miláček. On je takovej jako... je Hoola Glow od Benefitu a on na rozdíl od té klasické Hooly, on je trošičku takovej, on chytá právě takový ten bronzový jako nádech, takovej trošku třpiťavý, ale úplně jako jenom lehce. A úplně to je produkt mě šitej na míru, ještě do toho letního počasí tady a tak. Takže to teda tady tu Hoolu jsem si úplně zamilovala, už to tam mám takový jako...
dost dvojetý, no. Takže hulička skvělá, miluju, úplně jsem upustila od té klasické. Vložky na Tenerife, prosím vás, Kristova noho, vložky na Tenerife určitě nebudou, protože jsme v Evropě a tady ten sortiment se tolik jakoby neliší od Česka, jo. Samozřejmě takový ty hermánkový naturals, nebo jak se to jmenuje, ty tady nejsou, ale normálně olvejský a tak klasicky to tady je. Já prostě speciální video na to točit nebudu, to jako už fakt ne. Ale prostě tak, no. Jinak k tomu bronzeru, hele, bronzerem já se tak jakoby vykonturuju a trošku se tak jakoby opálím obličej, že si to dám, ono to jako opticky to tak jakoby zúží trošku, že ten prostě, ten ty knedlíčky tady, to tak jakoby tak hezky si zvýrazníš prostě ty lícní kosti, trošku nos, brada a tím bronzerem si tak jakoby to trošičku jakoby vytvaruješ ten obličej, proto se ten bronzer používá, to říkám té slečně, co se tam na to předtím ptala, jo, takže jenom tak a vložky máme ukončené, můžeme jít dál. Jak si udržuješ ten dobrý vibe, jak by řekl Balu? Děcka, jak by řekl Balu? Good vibes only si jako na sílu neudržuju. Já prostě, když jsou nasraná, tak jsou nasraná. A já se za to nestím, když jsou nasraná, tak si prostě zapičuju. No, když jsou smutná, tak si pobrečím, pane bože. Já nevím, co to je za móda. Furt strašně držet jako furt strašně good vibes, ty vole. Jak kdyby dneska bylo zakázaný, tyjo, si pobrečet nebo se nasrat, jo. Prostě tak jako je to přirozený, tak jako neudržuju si na sílu good vibes only. Prostě ne, Balu by vám o tom možná mohl vyprávět. To by mohl něco to vyprávět, no. Když je nasraná, když je smutná, tak natočím videa. Přesně tak, já točím videa. Já právě točím videa jenom když mám ty good vibes, jinak videa netočím. Takže proto vám připadám furt, že jsem strašně super happy, rozesmátá, vysmátá. Ale tak to není, jakoby já jsem pozitivní, jako obecně jsem pozitivní člověk, takový jako prostě trošku, že na obláčku. Jsem taková, jakoby nejsem pesimista, jsem spíš optimista, ale taky to není, že prostě ráno stanu a furt jako ježiš, no nádhernej den na všecko úplně úžasný. Tak to není, taky prostě stanu občas padelí napřed a jsou nasraná, nevím proč, takže to se děje. A prostě buďte s tím v pohodě, no tak jako Ježíš Maria, no. A když prostě jste v blbé náladě a v té blbé náladě být nechcete, tak prostě dějte něco, co máte rádi, tak si vemte knížku, něco si přeštěte, nebo si jdete sprchu, voda, tepe, všelek na všecko, nebo si běžte zaplavat, nebo prostě běžte do přírody, cokoliv máte rádi, tak to udělejte, když prostě nechcete být v té blbé náladě, to je úplně jednoduchý, no. Ještě nějaké otázky? No, tak. Co? Motivátorka jak svíňa, že? No, když chcete být nasraní, buďte nasraní. co máme dál? Co si myslíš o permanentním make-upu, třeba obočí, docela o tom uvažuji. Hele, než ještě odpovím, tak tady máme další tvářenku. Počkej, já jsem nechtěla tady tuhlenctu, tuhlenctu tvářenku, zase jedu klasický Benefit, California, kterou mám taky strašně ráda, protože ona háže takovej trošku taky takovej třpitivější jako bodlesk, ale mám ráda ještě hrozně moc takovou do růžova, taky od Benefitu Dandelion a ta zase háže takovej jakoby matnější, ale růžovej prostě, jako růžové tvářičky, jak růžičky, takže to jsou moje jako dvě oblíbené tvářenky a ještě Georgia je taky skvělá. Benefit jako prostě, já vím, že jako jsem s tím trapná, ale rozumíte, tím, že jakoby já mám od nich ty věci, tak já nemám ani potřebu si kupovat jakoby nějaký jako věci pak od jiných značek, no, protože já jsem s nimi spokojená a prostě tak, no, takže jedeme dál. Permanentní make-up, děcka, hele, já si myslím, že to je prostě na každým, jako, já si myslím, že je permanentní make-up a permanentní make-up, jo, že když se podíváte, tak jako u někoho to je taková hrůza, že jako úplně si říkáte, jako jak si za tohle se někdo mohl vzít peníze, a pak to vidíte někde, kde to vlastně možná ani nepoznáte, takže strašně podle mě jako záleží na tom výběru, kam na to člověk jako půjde a jako já proti tomu nic nemám, ať si každý dělá, co chce, že jo, dokud toho nenučí mě, tak jsem s tím v pohodě, takže mi to jako by jedno, ale furt chápu jako spíš permanentní make-up, než pak tu přifukování a všecko, no, pak už ty holky neznají meze, takže je to taková úspora, no, že člověk prostě nemusí pak, že se ráno jako probudíš celkem jako k světu, že nemusíš to všechno domalovávat, no. Obočí, že a tak, takže pokud do toho chceš žít a prostě jsi o tom přesvědčená, tak jenom jako bych by tebou našla jako někoho dobrýho, u koho prostě budeš spoko, aby se ti to líbit. Jak vychází z rodiči od Balu a hledali jste si k sobě cestu?
Než odpovím, tak jdeme na obočí. Jdeme na obočí. Ne, prdlačky na obočí. Ještě si dáme ten. Jo, ještě prosím vás jedna věc. Jestli se jako divíte tomu postupu, že třeba si ve videích dělají holky první oči a pak teprve si dělají make-up a zbytek, tak prosím vás, je to úplně uprdel, jaký máte postup. Je to úplně jedno. Já prostě třeba si jdu první jako fakt obličej, pak si udělám jako oči a pak pusu, jo. Takže někdo dělá třeba první oči a pak si teprve udělá obličej, že to dává smysl, aby si se nenaprášila prostě pod oči ty stíny, že to pak zakryješ, baba. Já to dělám takhle a jsem spoko, takže vůbec to jako neřešte, jo. A teďka si chci dát ještě zvýrazňovač. Nezvýrazňovač. Holky, dejte si tam zvýrazňovač, ať jsme hezký, jako, ať jsme hezký, jak svíňa. Ne, nechci žádný zvýrazňovač. Rozjasňovač, pane bože, děvčata, nepeďte mě tady. Používám teďka nejvíc, to mám ještě z adventního kalendáře z minulého roku, od Nataši Denony, zvýrazňovač, on je takový úplně on je krásný. On totiž vrhá takovej jako trošku bronzovej, nevím, jestli to bude vidět, asi to moc není vidět, že... Takový bronzový jako odlesk. A pak mám ještě strašně ráda rozjasňovač od Wet n Wild. A ten zase naopak je takovej do růžova. Oni mají i jako i do bronzova, ale mně se líbí víc ten růžovej, no. Takže si dáme který? Který si dáme? Ježiš, to teďka je opět dilema, no. Který si dáme? Který si dáme? Dáme si. Tak když budou růžový stíny, tak si dáme do růžova. Tak. No, z rodiči od Balua, no tak to víte, že jsme si museli trošku tu cestičku vyšlapat, začátky taky jsme nějaký tam měli nějaké jako nesrovnalosti, ale nakonec úplně super, nakonec jsme si potýkali na svatbě a hrozně se ten vztah jako změnil a myslím si, že úplně jako super, že co Balu, no, že teďka se to tak jakoby... To, no, když jsme byli v té Americe, tak tam jako byly nějaké prostě nesrovnalosti a museli jsme trošku nějak, museli prostě pochopit tu mou, to, že jsem prostě fajn osůbka, museli, chvilku jim to trvalo, než prostě pochopili, že jsem hrozně fajn osůbka a pak už prostě to přijali a v pohodě, Balu říká, nebo se s tím smířit, s tím, jaká jsem prostě taková držka, no, tak, takže prostě to dobře dopadlo a to je nejdůležitější, ne, si myslím. Ale jak se to třpití. Sunshine, úplně jak svíně, já jsou teďka sunshine. Ani nepotřebujeme venku sunshine. Tak, jdeme na obočí a dáme si předtím ještě další otázku. Hele, další otázka, zrovna úplně mi to sem přišlo. Obočí, jak upravuješ, máš ho krásný. Hele, to je prdel, že to tak hezky vyšlo. Obočí, já si normálně prostě vždycky vytrhám tady ten spodek, což bych už zase mohla jako udělat. A jinak jakože prostě si upravuju sama, no, trošku třeba si manikurníma nožtičkama vystříhám tady ten prostředek, ale jakože moc do toho nezasahuju, no, čím víc do toho zasahuju, tím víc to pak stojí za hovno. Takže, ale používám klasicky od Benefitu, Benefit jako na obočí doporučuju, oni mají jako skvělý produkty, fakt jakože na obočí jsou teda jako mástři. A moje láska úplně jako už dlouho, jestli to bude vidět, je Brow Microfilling Pen, což je takovej trojzubec, který jakoby, kdo máte třeba jakoby svoje použitelný obočí a nemusíte si ho vyloženě hodně dokreslovat, tak to za mě je úplně dokonalý produkt, to fakt jenom prostě tím dokreslíš a úplně jako pohoda, takže fakt jako skvělý. No, pak používám Gimme Brow, no mi tady do toho krknu, to je dobrý teda, Balu, ty vole, za mě slyšet, pane bože. Pane, pak používám Gimme Brow a to vlastně taky úplně je skvělý, to používám jenom tak, že si to jakoby tím trošku rozčešu, ono se to tím obarví, to obočí a zafixuju, takže to jsou takové asi moje dvě jako nejčastější věci, co používám a ten takovej ten gel na fixaci toho obočí a on to takže trošku jakoby rozčeše. A ještě jsem používala tu ikonu benefitáckou. No, takovou tu tenoučkou, nemůžu si na ní vzpomenout, ty vole, tak jsou blbá. Precisely my brow, precizní tuška a tou jsem si jakoby tak trošku vždycky nakreslila ten obrys, jakoby toho obočí a vlastně potom jsem to vymalovala, ale to, o toho jsem nějak upustila, ani nevím proč, asi, že jsou lajdák, takže si to třeba teďka tak jenom obarvím tím, můžeme si dát dneska třeba ten Gimme Brow, používám vždycky tu, ten trojzubec, tak dneska si dám třeba tohle a srát na to.
Dáme si k tomu další otázečku. Máte na Kanárech Black Friday a co vánoční trhy nebo něco podobného a vánoční výzdoba a jiné tradice? Dětská, Black Friday je v Evropě jako totální fake a výsměch a úplně jako fakt se vždycky smějou, jakože už i v Ameru to dost jako upadlo, že už to nejsou takový ty masakr brutál slevy, co vždycky byly, že to je jako hodně marketing, ale furt v té Americe jakoby jste schopní, když jako fakt jako nad tím zapřemýšlíte a hledáte, jste schopní fakt třeba z té elektroniky nebo něco koupit televizi za úplně jako třetinu ceny a i míň, jo. Tam se to prostě jakoby děje, ale v Evropě je Black Friday čistý, prostě, no, jednak trvá Black Friday celý rok, to vždycky se úplně jako taky směju a je to úplný prostě fake, jako totální fakt fake, totální, ale já vůbec nechápu, že ty lidi na to fakt jako prostě skáčou, no, takže to je úplně totální výsměch, takže Black Friday jsme tady jako nějak nezaregistrovali, což si myslím, že prostě jako v obchodech Sephora takový tam to povalí jako určitě. Takže, ale nějak jsme to tady, nějak tady nezaregistrovali, prostě furt je to Evropa, jo, nejsou tady ty rozdíly takové jako markantní, jak třeba oproti už Česku a tak. A vánoční trhy, tradice a tady tohle sto, děcka, to je totální jako provar tady, totální provar. Víte co, my jsme už jakoby zažili život jakoby v teple, Vánoce v teple, ale třeba na té Floridě, i když to bylo exotický, bylo tam prostě přes den 30 stupňů, bylo to jako fakt jako to teplo neevokuje, že, tu vánoční atmosféru. Tak přesto všechno, tam byla vánoční atmoška víc než kdekoliv jinde jako na světě, jo, to bylo neuvěřitelné. Prostě tam lidi chodili v těch vánočních tričkách s čapkama, ozdobený auta, ozdobený domy, ozdobený kolem silnic, jako ozdobený všechno. V obchodech koledy, že tam jako v rádiu vlastně byl speciální kanál, který jakože prostě pouštěl vánoční písničky, jo, takže fakt tam to ta atmošku mělo. A tady úplně nic. Tady absolutně jako fakt nic. Vůbec. Na tož nějaký trhy, na tož nějaký jako to, no. My to samozřejmě jako ještě pozjišťujeme, jestli prostě se tady něco děje nebo to, ale Vánoce jako strašný provar a vlastně moje, no, mamčina sestřenice, ta žije ve Španělsku a ta to samo, no, ta jako, že Španěle to vůbec neslaví a že jako to je fakt hrozná bída, no, že se těší na Vánoce do Česka, takže vůbec, no, takže musíme si udělat prostě Vánoce tady v bytečku a naladit si atmosféru jako sami. Tak, jdem si udělat nějaký oční stíny, beru si paletku Amrézy, mám tady jenom 3 paletky, nebrala jsem si sem všechny, kdybych to věděla, že tady tak jako budem, tak si vezmu ty paletky asi všechny, ale mám tady Amrézy, kterou teda jsem si hrozně oblíbila, mám ho strašně ráda, a pak tady mám Natašky Denonky, tu Mini Glam, myslím, a Mini Love, nevím, jak oni jsou tady, Mini Glam palety a Mini Love, a Nataša teda to mě uchvátila, tu mám strašně ráda, a Amrez mě taky teda uchvátila, tu mám taky hrozně ráda, no. Ale dáme si teďka svíťavý trošku růžovky z Amrezy, jo. A další otázku si dáme. Jaké jsou ženy na Tenerife, móda, líčení, jak bys je popsala? Hele, tak vzhledem k tomu, jenom ještě než začnu, tak jenom vám říkám, vám ukážu, kterou si beru. Ten podklad si vždycky beru tady tu světlou nečce růžovou a pak už jedu ty tmavší, jo. Hele, vzhledem k tomu, že tady to je takový jakoby letní a dovolenkový a takový jako hodně turistický, tak tady jako není vyloženě, jako tady spíš taková ta plážová móda, takový ty hábity různý a háčkovaný, třeba se mají viděla, třeba kabelky a taková ta, prostě taková ta lehká dovolenková plážová móda, kraťasy, prostě pohodička, tričko, takže vyloženě jako nějaká special móda tady jako není. Je to takový prostě hodně letní, no. Líčení jsem nějak nezaregistrovala, spíš koukám, jak jsou oblečený, ale prostě jako tak dovolenkově, no. Ale ono tady jako těžko soudit, co jsou místní a co jsou turisti, jo, takže vím prd. Má Balo taky adventní kalendář, nebo kdyby mohl, jaký by si vybral? Já bych vybral adventní garáž. Jo, tak Balu jako ten se s tím jako nezhne. 24 míst na parkování, každý den na auto. Balu by přebral adventní garáž, 24 míst na parkování, každý den jiný auto, že to by se mu líbilo, no.
No, tak to jsme jinde, ne, no, na té ceně, ty jo. Takže dávejte subscribe, jo, koukejte na reklamy. Koukejte na reklamy až dokonce, ať může mít balu adventní garáž, no. Dáme si před další otázkou, tady teďka půjdu do tady tmavší trošku, si to tam jako tak našmedlám, ať máme nějaký tam trošku té růžové. A další otázka, tvůj názor na dnešní influencery na YouTube. Hele, já jako na YouTube žádný influencery nesleduju, vůbec nevím, co se na YouTube jakoby fakt děje. Absolutně nemám přehled. Jediný videa, jakože si najdu na YouTube na video, tak je čas od času Terka na šátery make-up a nebo Katka zrkadílko. Ale to je úplně vrchol všeho, takže já takhle jako fakt vůbec nevím, co na YouTube jede. A to, co jede na Instagramu, tak to jako zaregistruju. Insta samozřejmě čekuju, že? Co si jako budeme. A prostě názor, dneska je influencer a influencer, že? Prostě to, co třeba se jakoby děje masově, kolikrát, když to vidím, jak prostě dělají tu reklamu, jak dělají reklamu na co a ještě do toho zainteresujou děcka a tak, tak třeba taky kejvu hlavou prostě, ale svým způsobem jakoby rozumíte, je mi to jako nějak prdel, jo? Pak prostě jsou influenceři, kteří jakoby třeba, který sleduju a absolutně mi nevadí, nebo absolutně jako mě nepohoršuje, nebo nekroutím hlavou nad tím, co dělá za reklamu, nebo co prostě s kým třeba má spolupráci, protože prostě vidím, že to jakoby nějak souzní s tím, co dělá a prostě je ta reklama taková, že prostě je to hrozně jakoby individuální, že fakt někdo to má jakoby vyloženě obživu a absolutně neřeší, na co tu reklamu dělá. Důležité je nějaký přítok peněz, že vlastně udělá reklamu na cokoliv bez nějakého zamyšlení. A pak jsou lidi, co prostě tu reklamu dělají s rozvahou a prostě nebo šíří nějaký názory, prostě víš co. A jsem s tím v pohoji, takže si myslím, že to spíš záleží jako na nás, na sledujících, co jako sledujeme, co nesledujeme. A samozřejmě to, co předvádějí někteří jako ti velcí, to jako je drsný, no, ale jenomže tohle to prostě bohužel musí selektovat ti lidi, co to sledujou, a ne prostě to, víte co, oni prostě za to mají takový prachy, že fakt jako se nebudou zamýšlet, jestli jako jo, to jako není čího charakter nebo něco, prostě rozumíte, tam se točí takový prachy, že to by z vás šálel zrak, ty vole, z toho jako, takže si myslím, že to je asi na každým z nás, co sledujeme a čím se necháme ovlivnit, no. Už jste se seznámili s nějakými domorodci? Domorodci? Jakože domorodci jako místními, myslíš? A třeba se sousedy nebo tak nějak. My máme rádi lidi, máme rádi společnost, ale zároveň jsme hrozně asociálové a úplně jako první, kam přijdeme, tak to není, že bychom první vyhledávali někoho, s kým se můžeme jako družit a kamarádit, jo. Takže nějak nikoho jako nevyhledáváme, hlavně jako od toho, co jsme vlastně přijeli. Tak jsme tady chodili nějakou návštěvu, jo. Takže jezdí za náma prostě naši kamarádi, víte co, prostě rodina, takže nějak nevyhledáváme vyloženě, že bychom se tady prostě museli združit. Samozřejmě, jenom teďka ještě, že do toho skočím, tak si tam teďka dám tady tuhlenstu barvičku třpitivou a dám si ji prstem, jo, tak. Samozřejmě tady jakoby je na Tenerife obrovská velká komunita. Hele, s domorodci my si nepokecáme, jo, naše španělština je hodně jako bídná, takže to jsme se jako neseznamovali nikde. A samozřejmě na Kanárech je obrovská, obrovská komunita jako Čechů a Slováků a pár nám jich jakoby napsalo, jestli tady byla jako možnost se setkat. Bohužel teďka prostě byly takové okolnosti, kdy jsme jako byli vůbec rádi, že máme svůj klid a fakt ani bychom jako nebyli dobří společníci prostě. Takže jsme jako s nikým se jako nesetkali, ale tak do budoucna si myslím, že jako s někým kavčo určitě dáme. Mám tady jednu holčinu, se kterou si píšu, která mi tak třeba poradila, co jsem potřebovala, nebo to, tak třeba s tou kavčou určitě dám. Ale jinak prostě, víte co, úplně jako máme taky rádi svůj klid a svoje soukromí, myslím si, že to soukromí ventulujeme hodně, takže pak zase jsme rádi, že jsme spolu a máme to svoje, no, takže jakoby my se tomu nebráníme, mít jako tady třeba nějaký přátel nebo tak, ale ani to vyloženě jako nevyhledáváme, takže někoho potkáme, sedneme si, tak to bude super, ale že bychom jako cíleně tady někoho hledali a museli tady mít kamarády a to jako fakt ne, my jako jsme takový, že se jako fakt vystačíme sami. Tragédii, no, co chcete dělat, tragédii prostě.
Tak, teď si to ještě tak jakoby šmrncnu trošku pod očima tady a dáme si otázečku další. Jak vypadá váš den na Tenerife? Jak je to odlišné od ČR, nějaké vtipné historky s tama? Hele, je to hodně odlišný, protože rozumíte, prostě my jsme se tady dostali do tak hrozné pohody, že fakt jako jsme se jako hodně vyklidnili, hodně jsme se tady jako uvolnili a strašně nám ty Kanáry sily, takže my jako fakt si dáme v pohodě snídaní, nějak tak jako prostě si dáme pohodičku a pak teprve jakoby začíná den, pak teprve už se dáme k počítaču nebo někam jedeme nebo natáčíme nebo něco, jo, takže hodně jsme jakoby tak prostě zvolnili i psychicky, prostě jsme se uklidnili hodně a fakt nám to sedlo, jo, takže a odlišný od Česka to pochopitelně jako nesrovnatelně, jo, protože tak co budeme dnes dělat, máme teda volný den, se bavíme, jo, tak co budeme dnes dělat, tak pojedeme třeba na výlet prostě někam, nebo pojedeme k moři, nebo tady těch možností přece jenom jakoby je víc, jo, že třeba v tom Česku ještě jak to bylo zavřený a teď prostě takový to tam je už to okolí třeba člověk jakoby zná a nějak nás to třeba tam ani nelákalo vyloženě objíždět některé místa v Česku, když to tady je to pro nás nový, je to prostě exotický prostředí a tady nás to třeba jakoby láká víc, jo, vyrazit prostě ven a tak, takže je to takový, rozhodně to je jako jiný, jo, je to to prostředí a to počasí, hlavně tak člověka prostě dobře ovlivňuje, že v Česku, když bylo hezky, tak to byl zázrak, jako. Takže já tady je hezky každý den, tak člověk prostě nemá ani jako nějaký ty chmury a tak, takže odlišný to je hodně. Ale jakoby naše dny se vyloženě jako nějak nezměnily, kromě toho, že, jak jsem říkala, že jsme jako zvolnili, no já jsem tam vlastně v Česku ještě řešila ty balíky, tak jsem vždycky ráno musela rychle ještě balíky pořešit, toto, tamto, furt jsme byli v takovém jako v jednom kole, furt se něco dělo, takže tady jsme to jakoby trošku to naladili prostě jinak, že jsme se řekli, že chcem jakoby víc být bez stresu, prostě chcem žít tak. Tak bych to specifikovala, protože jsme si řekli, že budeme žít bez stresu a tak teďka žijem, no. Takže v tom je to asi odlišný od toho Česka, no. Jak bys to ty řekl, Balu, co? Souhlasím. Balu souhlasí, tak to jsme rádi. Zdají nemelu teda pepičoviny. Tak jo, já jsem vám to neřekla. Tady ještě, hele, jsem si tam jen tak jako nakonec, takový borec nakonec dal tady tuhle s tu světloučkou třpitivý stín, Barb. Jmenuje se Barb, no tak to úplně chceš prostě mít Barb jako Barbie. Tak jsem tam tak jako doladila. A teď jdeme na ty linky. Já mám tady i dotaz na linky, jsem to zrovna přejela. Ale je tady od Peťky, no, nějaký figl na oční linky a dělám, co dělám, tak vždy jedno oko dobrý a druhý hrůza. Hele, holky, já si myslím, že úplně základ všeho je to, abyste si našli linky, které vám prostě budou vyhovovat. Já už mě jich prošlo rukama jako fakt mrdy, jakože mrdy. A prostě nejvíce mi osvědčila fixa. To se mi to dělá rozhodně jako nejlíp, prostě špičatá fixa. Samozřejmě není fixa jako fixa, že jo? A to je ale prostě úplně jako na vás, co vám bude vyhovovat víc. Někdo vám řekne, že prostě miluje gelový linky, někdo si je dělá jako, že prostě to má v kalíšku, že ty linky a dělá si je třeba štětcem, jo? Každý to prostě máme jinak, takže musíte si najít to, co vám nejvíc vyhovuje. Samozřejmě já jako bych mohla dělat tyjo ambasadora tady těmhle s tím linkám, protože to jsou úplně, to je můj svatý grál. Tady těma linkama já prostě úplně, oni krásně, jakože pigmentují, jsou krásně prostě černý, vydržijou mi celý den a dobře se mi s nějakou manipuluje. Já mám prostě to víčko takové jako povislý a některé ty linky mi dělají to, že já když jako jedu ten tah, tak se mi to začne tak jako krebatit a dělají se mi tam takové jako vlnky, které jako přerušujou tu linku, takže tady tyhle si mám osvědčený a jsem z nich nadšená, jo, takže prostě tak, ale fakt to záleží na tom, co to, a hlavně, prosím vás, jako není každé posvícení, taky se mi to nepovede a úplně to čuju ve vzduchu, že se mi to nepovede teď ani na to video, takže taky mám vždycky jako jednu lepší a jednu horší, to je zákon, to jako to nezměníš, to je prostě daná věc, jo. Ale mám to stejně, že jedna vždycky dobrá, druhá jako hrůza, no. A než to dáme si další otázku. Balomináti.cz, kdy bude Mimísek, mi tady píše. Hej, vy normálně, poprvé sná, to jsem dala otázky, tak tam není otázka na dítě, ale Balu to musel prostě, Balu to musel jako podtrhnout. Bude to spečící stream vánoční, to jsem říkala, bude, takže vás zvu. Předběžně na neděli, ale může to být i sobota nebo pátek, jo? Co tě teď nejvíc těší a naopak? Co mě nejvíc těší a naopak? No nejvíc mě těší tak to počasí. Nejvíc mě těší prostě teďka to, kde žijeme. Nedýchat.
nejvýznitější, v jaké jsme prostě pohodě. A že si to tak ty Kanáry prostě jako sedly, tak to mě asi nejvíc jako těší. Fakt jsme tady jako hrozně spoko. No. Druhá linka. A, takže tady z toho, že jakoby nám ty Kanáry jako vyšly v tom, že jsme jako žijeme vlastně tak, jak jsme chtěli. Dostat se víc do té pohody, být častěji prostě u toho moře a tak. A to se nám jakoby daří. Takže to a naopak, co mě netěší, to já nevím. No, tady to oko je vždycky horší. To mě netěší. Tady to oko mě netěší. No, nedýchat. Tak, když se to jenom tak jako dokreslím. Tak. Dobrý, dneska to není taková hrůza. Dneska se to docela aj jako povedlo. No, co mě netěší? Netěší mě to omezování, no, co se děje prostě a tady to a tady celá situace. To mě netěší, ale vůbec to tady nechci rozebírat, protože, jak by řekl Balu, good vibes only, no. Ne, vzhledem k tomu, že se to řeší všude, i já to občas prostě na Instagramu nadhodím, odkazuju hodně na toho Balu a tak, tak nechci to tahat určitě do videí, takže to je věc, která mě určitě netěší. Co by si přála k Vánocům jako materiálního? Tak, kolik máte času? To bude dlouhý video. Hele, ne, my jakože já fakt nemám, já musím teda jako skonstatovat, nerada, ty Kabalu neposlouchej, že jako já mám fakt všechno. Já mám fakt všechno, já jsem spokojená s tím, co mám za oblečení, jsem spokojená s tím, co mám na líčení, jsem spokojená s tím, co mám prostě za skincare a to, takže jakoby fakt mám jakoby všechno takhle. Já a neprahnu po nové technice, jako nový notebooky a nový telefony a píčoviny, to jakoby úplně ne, takže mě potěšíš jako fakt cokoliv, takže bych si přála třeba doplnit... Ještě teda, než s tím seznamem začnu, tak jdeme na řasenku a tu mám Anastasia Beverly Hills, která je super, super. A jí má takový dobře jako udělaný balení a tak já jsem to vychytala jednou v akci, že to bylo v takovým hezkým balení a tam byla Anastasia vlastně, linky, řasenka a taková krásná krabička a ještě něco, jo, narty tam bylo. A opět to bylo úžasný a řasenka je super. No, přála bych si doplnit balzám od Emičky, protože ten mi dochází. Přála bych si novou peněženku, přála bych si pouzdro na brýle, přála bych si deníček na recepty, abych si tam mohla přepsat. Přála bych si něco třeba od těch značek, co jsem říkala, od té kosmetiky, co bych třeba chtěla vyzkoušet. Přála bych si pucle, abych mohla prostě skládat třeba přes Vánoce. Přála bych si nějaký úplně prostě brutální poukaz, ty vole, do Shineu, který bych mohla, ty vole, využívat jako non-stop. No, přála bych si, co bych si tak třeba ještě přála? Líbila by se mi nová, teďka má Natasha Denona zase mají tu novou paletku, prostě takže cokoliv od té Nataši, jo, něco by se našlo, hele. Ale mě udělá fakt radost cokoliv, já jsem takový vděčný ten, co jako nemusím, jsou praktický dárky, jo, prostě já razím heslo, že Vánoce jsou o tom, že prostě bychom si měli koupit něco, co třeba si během roku nekoupíme a udělat si prostě radost píčovinama, jo, takže praktický dárky úplně jako nejsou pro mě úplně jako to volno. Tak, hotové, vyřízené. Ještě si dám něco na pusu. Na pusu si dám, hele, hodně používám teďka ty lesknarty od Fenty Beauty. Já jsem koupila tři a ještě s takovýmhle tím, s velkým jako plným balením. To jsem koupila zvýhodněně na Instagramu. A ty lesky jsou úplně super, já mám strašně ráda, ale upřímně tam teda nechápu tu cenu, jakože ta výdrž nebo tak je prostě jako u klasického lesku. Je takový ten hodně ten lepivej, hodně jako udělá ten objem těch rtů a to je všecko super. Ty lesky jsou úplně úžasné, uchvátily mě, ale ta cena je strašná, takže za zvýhodněnou cenu super, ale za plnou cenu bych tako nedala, no. Takže tak. A dáme si poslední otázky.
kdy pojedete do Česka, to ví jako asi jenom sám Bůh, to nevím. Co miluješ nejvíc na Vánocích? Nejvíc na Vánocích miluju asi tu naši pohodičku s Baluem, že prostě si uděláme vždycky takový jako fakt jako veget. Těvečky, namaluju si to. Pro nás jako jsou ty Vánoce takový trošku jakoby odlehčení té hlavy a celkově jako neřešíme prostě e-maily, neřešíme jako fakt nic vlastně neřešíme a to je pro nás úplně super, takže to je takový jako, co se mi na těch Vánocích nejvíc líbí. Pohádky zmiňovat nebudu, protože na ty čumím vlastně all day, every day, každý den na ně čumím. Co ještě miluji na Vánocích, prostě asi tak nějak všecko, tu atmosféru, bramborový salát, tu atmosféru a tak nějak jako všechno, ty punče, že, svařák. Samozřejmě mám radši Vánoce jako zimní. Co si budem, k těm Vánocům ta zima prostě patří a ten krem a ten oheň, to teplo. Takže vlastně na Vánocích miluji cokoliv, no, všecko, celý Vánoce miluju. Tak, poslední tečka na závěr si dáme na ušničky a můžeme si dát poslední dotaz. Zbytek asi už nestihnu, což se omlouvám, protože už tak to video bude mít asi hodinu, no 100% bude mít hodinu, takže zase příště si dáme další dotazy, pokud jsem ten váš nezodpověděla, tak se na mě nezlobte, určitě se na něj dostane řada zase někdy jindy. Tak, poslední, a to je dobrý dotaz. Mě by zajímalo, proč tolik koukáš na ty pohádky, ale jako v dobrým se ptám. Hele, to je zajímavá otázka. No, protože to je jednoduchý. Hele, já teda miluji ty starý pohádky. No, nový český pohádky, to je pro mě mor. To je normálně jako zabíjačka veškeré pohádkové kultury. Ale mám tam prostě strašně ráda tu lidovou moudrost, tu obyčejnost, to, že vždycky zvítězí dobro nad zlem, nestřílí se tam, není tam žádná krev, žádný jako prostě takový jako ty prostě, já nevím, jak to říct, jako ty negativní úplně věci, co na nás v těch televizích sálej furt. Je to tak, a vždycky to dobře dopadne. Vždycky to dobře prostě dopadne. Je tam i láska, on se prostě do ní zamiluje, musí prostě zdolat nějaký překážky, aby prostě, a pak oni si ty lásky víc váží a jsou spolu. Takže to je úplně krásný, já to úplně miluju. Ale jako je pravda, že pohádky jsou pro mě takovej trošku únik, třeba kolikrát od těch starostí a od všeho, že vždycky když je zle, tak pouštím pohádky, když je dobře, ale že vždycky, když je zle, tak si je pouštím hlavně, protože takový prostě únik, já jsem to tak měla, když jsem byla malá, že vlastně naši třeba se v ní dohadovali, jaký si ty rozbroje v té rodině a tak, já jsem se vždycky tak do té pohádky ponořila, dělala jsem si svůj vlastní svět, možná i dneska mám trochu svůj vlastní svět, takže takovej únik možná od té reality to vždycky pro mě byl a je to tam prostě jako super. Pohádka je svět úplně úžasný. Já prostě si myslím, že by se měl šířit víc. A hlavně já to mám prostě v sobě zakódovaný. Vždycky to bylo, že se ráno vstane o víkendu, že se dá prostě nějaká buchta nebo něco na snídani a pouští se pohádka, takže já jsem v tom vyrůstala. Dneska to má to děcka vyrůstat na těch Štízka, Poupěnko a co tam ještě jsou ty zapičoviny, takový ty cvrčci, nebo se to jmenuje, takový ty nepamatuješ si. No, jak se to jmenuje, úplně hrozný, jako strašný, co se dneska pro ty děcka dělá, takže oni vyrůstají na tomhle, já jsem vyrůstala prostě na pohádkách, mám je v sobě zakořeněný a je to pro mě takový jako vracení se zpátky prostě do toho dětství a mám to prostě hrozně ráda, působí to na mě dobře, uklidňuje mě to, tak když to na mě má takový vliv, tak proč bych si je prostě nepouštila, že jo, místo nějakých pičovin jako v televizi, znám to dokola, pouštím si takovou kulisu a prostě to tak na mě působí, no, takže proto já ty pohádky miluju a těch se jako nevzdám. No, hele, jsme na konci videa, dlouhého videa, kdo z vás dokoukal až sem, tak vám gratuluji, jste stateční, teda vydržet ty moje keci a líčení si myslím, že dobrý, vypadlo to celkem dobře, linky se nám nakonec povedly, takže super. Hele, další dotazy si dáme zase někdy jindy, smějte krásně, doufám, že se uvidíme teda o víkendu na tom pečícím streamu, to přijďte, dáme si pohodičku vánoční, budu se na vás těšit, mějte se krásně a Balu? Pipiňáci, všechny zemí, spojte se. Mua. Čau. Já jsem ještě měla udělat takový to, jak si vždycky dělá na konci těch videí, ne? Jak to ukazujou. Dobrý? Tak čau.